Brno, druhé největší české město, kdysi přezdívané díky svému rozvinutému textilnímu průmyslu jako moravský Manchester a díky svému géniu loci jako předměstí Vídně. Město s početnými menšinami obyvatel německých a židovských, které významně formovaly podobu moravské metropole. Radikalizace a nástup Adolfa Hitlera k moci však přivedl ve 30. letech 20. století brněnské Němce do tábora nacistů a vzápětí i do války. Nejenže bolest, hrůza a zrůdnost válečných událostí zasáhla surově zdejší obyvatele, ale zároveň začala doba etnických čistek, při nichž Brno mělo postupně o svou národnostní a kulturní jedinečnost přijít. Teroristický nálet severoamerických bombardérů na zemské hlavní město Brno byl opět veden s obvyklou surovostí nepřátel celé Evropy. Také v Brně a v jeho předměstích byly zasypány trhavými pumami výhradně obytné a obchodní čtvrti, kostely a památky. Poprvé v tomto prostoru svrhly nepřátelští levci četné bomby se zapalovačem s dlouhodobým zpožděním, svědčící o zvlášť zákeřném způsobu terorizování civilního obyvatelstva. Český novinář, redaktor Lidových novin a spisovatel Bedřich Kolombek hořící město pozoroval ze svého bytu v novém funkcionalistickém domě na Minské ulici. Jako to dělal pravidelně po celou dobu války, také tentokrát všechny útrapy pečlivě písemně zaznamenával. Syrové reportážní a dokumentární svědectví o tom, jak okupaci prožívali lidé všedního dne, vyšlo hned po válce v roce 1945 knižně pod názvem Co nebude v dějepise. Dnes kniha představuje unikátní svědectví z české strany o tom, jak se žilo v letech 1938 až 1945 v největším moravském městě. Místní rozhlasová vysílačka hlásila: nepřátelská letadla na severu, na jihu, na západě a na východě od našeho města. Ten hlasatel si mohl ušetřit slov. Mohl říci stručně, že jsou všude dokola. Ve vteřině jsme byli v krytu. Dům se zatřese a elektrické světlo zamříká. Jsme zmrazeni, strnuli, prožíváme minuty hrůzy. Nové hrůzy, neznámé, jakoby škála všech těch hrůz, které už jsme prožili, byla nevyčerpatelná. Konec poplachu. Tramvaje nejezdí, hasiči ujíždějí k městu. Vidím roztrhané a zamazané lidi. Jeden z nich má tvář černou, vypadá jako kominík a z šatů má cáry. Ten člověk blekotá hrůzou. Trosky, sklo, všechno pobité, mrtví na ulicích, trosky. Domy do základů. Sklo. Dostal to střed města? Ptám se. Ano, střed města a údolní, všechny volné prostory, parky jsou vyvráceny. Překvapení bylo ohromné. Až do poloviny roku 1944 Brno zůstávalo bojů ušetřeno a jeho obyvatelé mohli snadno podlehnout falešné domněnce, že se jich letecké operace netýkají. Z této iluze však byli brutálně probuzeni nejprve v pátek 25. srpna 1944. O necelého čtvrt roku později, 20. listopadu, však přišel ještě ničivější úder. Nejhorší, jaký Brno za dobu druhé světové války zažilo. Utíkali jsme do krytu, jednak několik českých rodin a německé rodiny. A tato společnost teda v tom krytu seděla, no a teď najednou bylo slyšet, jak letadla prostě klesají, takový ten táhlý zvuk, který bohužel mám v sobě do dneška. No a začalo bombardování a ten dům jako kdyby poskočil. To prostě se zatřáslo celé, teď se na nás začala sypat ta stoletá omítka, saze.
světlo zhaslo. Teď ty Němky, které měly zkušenost z toho Reichu někde, začaly hystericky ječet, že teda teď umřeme a tak dál. Maminka nás takhle držela, já vím, že tehdy řekla pánbu s náma a zlé pryč, jakože jsme nebyli nějak moc pobožní, ale prostě ona si taky uvědomila, že není žádná legrace. Si víte, už k nám přišli nějaký uteklí Rakušánky, kteří to bombardování zažili, a my jako děti jsme se bavili tím, že když začal hukot, to bylo slyšet, jak jede celá ta formace bombardáků. Vždycky bylo takhle. Tak my jako děti jsme se bavili tím, že jsme na prknatý palandy dělali. Tady to není slyšet, protože to není ozvučný, ale ty prkna dávaly krásný echo a vypadalo to jako vzdálený bomby. A měli jsme obrovskou legraci z toho, že ty Rakušánky se křižovaly a říkali Jesus Maria, Jesus Maria. My jsme se mohli uchechtat. Děcka. Tady to bombardování šlo asi ve třech nebo ve čtyřech vlnách, čili se nám najednou ulevilo, že teda je to pryč, a znovu hukot, a znovu. To bylo jako když padá letadlo. No a pak byla řacha. Poslední, co jsem viděla, bylo, že ta zeď naproti mě se celá odloupla, letí proti mně. Zhaslo světlo, začal syčet plyn, bublat voda a bylo ticho. Nějaký ruce mě chytili a táhli mě kus dál a hodili mě jiným rukám. Ty ruce mě zase chytili, tak jako když se podávají cihle na stavbě. A vytáhli nás do chodby. Chodba stála, jenom schodiště nebylo. Byl to pětiposchodový plamen, ve kterém bylo vidět, co poschodí černá traverza. A jakmile bylo možné na to zříceniště jít, tak se tam začalo s vykopávkama. A tam našli ze Slávky nohu a půl hlavy. Tak byla pohřbená Já se omlouvám, ale já na tu Slávku nemůžu vzpomenout bez dojetí. Byla naše služebná a ona se víceméně nám věnovala víc než máma. Krásná holka, která měla v úmyslu se vdát za řezníka, jen jak bude konec války. Do Brna drasticky vkročila válka a po svém jí museli čelit všichni z tohoto dříve etnicky bohatého a multikulturního centra. S americkými bombardéry zároveň přicházel poslední půlrok války, kdy se měly vystupňovat všechny národnostní problémy, které se přiostřovaly po celou dobu okupace. Vysoký počet německého obyvatelstva Brna byl také důvodem, proč v ranních hodinách 15. března 1939 během pomnichovské vojenské okupace z bílého území Čech a Moravy německý živel zcela ovládl nejdůležitější budovy a úřady ve městě. Ulice byly přeplněny Němci. Čeští lidé se neukazovali, nejvýše šli rychle po své práci. Nikde nebylo vidět lhostejné lidi. Buď byli nesmírně zarmoucení, bledí, stísnění a dívali se k zemi, anebo byli nesmírně nadšení a rozjásaní. Od znaků na klopách kabátů ženských i mužských rázem přibylo. Zdálo se, že po ulicích chodí jenom lidé s odznaky. Brno bylo v tu chvíli tak německé, jak je už nikdo neuvidí. Nebylo slyšet ani slova české.
ten poslední den ze 14. na 15. v noci mě zbudila moje maminka a říkala, že právě hlásili v rozhlase, že prezident Hácha odjel do Berlína a hlasatel končil svůj komentář: s těžkým srdcem se s vámi loučíme. Já jsem potom ráno vstávali jsme kolem 6. hodiny a to už v rozhlase duněly ty německý marše a už hlasatel hlásil Volksdeutsche Sender Brünn. A tím vlastně začala okupace Československa. Na ulicích se jednak opticky změnilo obyvatelstvo. Najednou tam začalo být spousta těch šedozelených uniform německých a mládež tam chodila oblečená tak jako do toho hnědýho, že jo. Kožený kravaty, bílý podkolánky. No a oni chodili po těch ulicích docela demonstrativně. Nosili takovou věc, kde visely rolničky. Ten vpředu s něma takhle cinkal a oni do toho pískali na zobcový flétli. Když jsem šel druhý den do školy, tak na Lužánkách se objevily tabule Židům, psům a Čechům vstup zakázán. No tak to byly ty první kontakty. Já co by děcko jsem to vůbec nechápala. Já jsem věděla, že tetička, ta se snažila se mnou mluvit česky, bydlela tady, my jsme bydleli v jejím domě vlastně. Ona byla, hlásila se spíš Čechům, protože měla teda českýho otce a německou maminku, ale tenkrát zrovna byla ta doba obrození, dalo by se říct, a ona se hlásila spíš Češka. A moje rodiče zase se hlásili spíš k Němcům, protože ten dědeček, ten zase jako si myslel, že německé školy a všecko, co je německé, že je kvalitnější, takže spíš se hlásili k těm Němcům. Do čela německé moci v Brně se hned po obsazení postavil advokát Karl Schwabe, německý policejní ředitel, pozdější zemský viceprezident Moravskoslezský, Čechy přezdívaný jako Moravský Frank, a učitel, později starosta města Brna, Oskar Judex. Den po podepsání výnosu o zřízení protektorátu Čechy a Morava bylo Brno svědkem naprosto nevídaného množství luxusních automobilů značky Mercedes ráno před nádražím. Nekonečné kolony tanků stály na Benešově třídě. V pátek 17. března 1939 přijel v 11 hodin zvláštním vlakem z Olomouce do Brna Adolf Hitler. Hitler projížděl městem v šestikolovém pancéřovaném Mercedesu a místní Němci ho vítali jako osvoboditele. Město bylo přeplněné lidmi s bílými podkolenkami a saky mysliveckého střihu, zněly bubny, lidé šíleli. Připletl-li se jim do cesty Čech s nesmeknutou čepicí, byl zbyt. Nenašel jsem v sobě tolik síly, abych se podíval na Hitlera. Vím jen, že Palackého třída a koliště byly lidu prázdné k jeho velké nespokojenosti. Stalo se to ovšem tím, že Češi zůstali toho dne doma. U nové radnice vítal mezi jiným Hitlera také syn brněnského nacisty Oskara Judexe, dosazeného právě na starostovský stolec. Chlapec byl výborně živený. Tváře měl z československého mléka a smetany pěkně růžové a kulaťoučké. Toto dítě líčilo, jakému utrpení byly vydány v Československu německé děti. Hitler se, jak známo, neusmíval. Přece však se zdálo, že v tu chvíli přelétl po jeho tváři úsměv. Nové německé vedení města se chtělo dobře uvést a narychlo přejmenovalo náměstí Svobody na náměstí Adolfa Hitlera.
Jenže vůdce s tím nebyl spokojený. Traduje se, že uviděl přepsané tabulky a ptal se, jak se místo jmenovalo dříve. Když se dozvěděl, že Svobody, odpověděl, že svobodu Čechům nevzal. Pak se Hitler podepsal do pamětní knihy města Brna. Pod jeho autogramem nacionalistické heslo Svatá zem je všude tam, kde německý národ bojuje, předpovídalo Brnu zlé časy. Naším městem se projížděli muži v černých uniformách. Jezdili v autech nebo tramvajích, v rukou měli mapy Brna a učili se znát ulice. To tedy byli ti gestapáci. Vyklidili si jeden dům a tam se srocovala auta. Přijížděli tam lidé k výslechům. Němci postupně obsazovali řadu brněnských staveb, které měnili v Čechy nenáviděné úřady. Ovšem byl to především německý dům, který se s růstem Hitlerovy moci a s aktivizací místních henleinovců od 30. let postupně stal baštou místních nacistů. V českých očích platil za symbol zla. Německý dům na dnešním Moravském náměstí byl zamýšlen jako výkladní skříň vyspělosti německého národa v rámci rakousko-uherské monarchie. Honosná stavba ve stylu severoněmecké gotiky a neorenesance ukrývala interiéry koncertního a divadelního sálu, spolkové sály i knihovnu s množstvím soch, včetně germánských králů a královen. Politická strana NSDAP už ve 30. letech odsud vedla agresivní kampaně německých nacionalistů a provokační akce. Babičku jednou sebralo v gestapo, protože na takový ten pochodující útvar začala tam pořvávat schodníku. No a tak někdo tam okamžitě skočil a táhl ji pryč a ona křičela: no když to chce Hitler vyhrát se starou bábou, no to už je moc na tom špatně, že jo. No ale zjistili, že s babičkou už jako bylo směšný nějaký pronásledovat. Když jsme večer vycházeli z gymnázia, tak nás tam v Králově poli několikrát napadli Hitlerjugend. A druhý den profesor říkal, když vás někdo napadne, vůbec na to neodpovídejte. Utečte. Protože oni měli strach, aby gymnázium nezavřeli. Druhá světová válka znamenala zánik pokojného soužití Čechů a Němců ve městě Brně. Němci za plnoprávné obyvatelstvo Brna považovali jen sebe. Podle jejich mínění představovali privilegovanou horní vrstvu, takzvaný Oberschicht. V jejíž rukou je většina průmyslu, obchodu a bankovnictví i okolních zemědělských statků. České Brno, Unterschicht, měli pouze za společenství domovníků a služek bez valnějšího veřejného významu. No to jejich chování, to bylo takový opovržlivý, a když potom byla válka, tak říkali Němci, po válce budeme dláždit ulice českými lebkami. Mezi ryze židovskými podniky byla v Brně také kavárna Esplanáde. Od vchodu do kavárny byl špalír Němců. Byli tam slušně oblečení lidé, nebyla tam žádná lůza. Lidé, kterým byste každému dovolili za normálních okolností, aby si přisedli k vašemu stolu. V té chvíli vyběhl z kavárny starší žid. Když vyběhl, propukl špalír v jásot a ti lidé se rozpřahovali a dávali tomu starému muži celou silou pěstmi nebo dlaněmi mohutné zátylce a nebo ho kopali. Nehlesl. Ale najednou se zastavil. Nevydal hlásky. A byl mrtvý. Nikdy jsem neviděl do té chvíle zabít člověka jaksi tak veřejně a z jakéhosi žertování. Počítal jsem, že se rozveselení Němci stydlivě rozejdou. Naopak, vytáhli si nového žida. Tady máš nějaký bandrol.
Já vím, jak nutili mýho otce zamětat ulice, jo. Neříkám, že to dělal denně, ale prostě byla nějaká příležitost, tak ten, až jdete žít tam za zaměstnává, uklidit trochu, což bylo dost častá zábava těch fašistů všeobecně. Takže prvně nás zbavili důstojnosti, pak nás zbavili majetku. A to už byla předzvěst toho, co následovalo, že nás zbavili svobody, znamená, že nás dali do těch koncentračních táborů a potom následně z toho, z těch koncentračních táborů do těch vyhlazovacích. Židé mizeli. My jsme nevěděli, najednou jedna rodina nebyla, další nebyla a ty byty byly prázdné. Já si pamatuju rodinu, kde měli holčičku v mém věku, že jsme s maminkou, to asi maminka věděla, že budou odcházet, sešli s něma rozloučit. Holčička se jmenovala Věruška, byla prostě, co já vím, do 10 let. Zmizeli, už jsme je nikdy neviděli. A začal ten dům se plnit vlastně Němci z takzvaného Reichu, z těch vybombardovaných německých měst, no ale my jsme se s něma nestýkali. Koncem roku 1941 započaly transporty, při kterých bylo deportováno přes 10 000 osob, z nichž většina byla Židů, do koncentračních táborů. Celkový počet židovských obětí v Brně se během války vyšplhal na hrozivých 9700. Z násilně deportovaných přežilo necelých 700 osob. Na křižovatce ulice Rumunské a Vondrákovy stojí hloučky lidí. Chtějí zahlednout možná naposled některého svého drahého člověka, o němž mají za to, že bude odvážen z právnické fakulty k popravě do kolejí. Najednou nastal mezi nimi zvláštní pohyb. V několika autech jedou důstojníci gestapa se svými dámami. Hned po jejich příjezdu otřásli vzduchem a našimi srdci výstřely. Z okna svého bytu jsem viděl, že také jiné honosné německé dámy se svými pány sledují z okolních balkónů kukátky, co se odehrává na dvoře kolejí. Musíte to vidět, řekl mi soused. Je to skoro před mými okny. Ne, to není na podívání. Měl by to vidět každý Čech, jak dva gestapáci pod paží vlečou to děvče. Kdybyste viděl její znetvořený obličej, kdybyste viděl, jaký vážou, nepodal byste už žádnému Němci ruku a váš syn by jí také nepodal, váš vnuk, váš pravnuk. To jsme tenkrát tahali brambory a najednou čap, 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 6 popravených. A my jsme se na to dívali, ty okna byly zadělány takovou dřevěnou krytkou, takovou, jo, aby šlo světlo na tohle, ale aby neviděli. A jak jsme tam, tak jsme viděli ty nohy a tohle, tohle nebo kus těla, ale nevěděli jsme, kdo co tohle, těch 6. Popravil a mezi nimi byl otec jednoho kluka, který tam byl s náma, nějaký Mírek Češka. Dne 12. června 1942 se konala na Zeleném trhu v Brně obrovská manifestace, na které se sešlo na 50 000 lidí. Účastníci spontánní přítomností osvědčili svůj kladný postoj k současnému světovému přerodu a ukázali, že v tomto zápolení stojí bezvýhradně za Velkoněmeckou říší a že se plně staví za politiku státního prezidenta doktora Háchy a zákonité vlády Čech a Moravy. Český lid z Brna a z okolí současně projevil své naprosto odmítavé stanovisko k podvratné zahraniční propagandě
a odsoudil zákeřný zločin spáchaný na zastupujícím říšském protektoru SS Obergruppenführerovi Heydrichovi. První stané právo v roce 1941 znamenalo v Brně počátek likvidace české elity. Druhé stané právo 1942, Heydrichiáda. Při vyhlášení staného práva docházelo k masovému zatýkání a brutalitě, která měla zlomit český národ. Zatčení byli jen na základě nařízení gestapa během 3 dnů odsouzeni a popraveni. Popravy v Kounicových kolejích, kde zahynulo 395 osob, se staly pro brněnské Němce vyhledávanou podívanou. Němci znesvobozovali obyvatele okupovaného Brna jinak. Učila se především německý zeměpis, německý dějepis, němečtí básníci. To bylo dost ošemetné, protože spousta německých básníků měla židovský původ, že jo? Zrovna jako skladatele. No ale to jsme si jako učili, byla vyškrtnutá anglická literatura, francouzská kultura. To všecko bylo pryč a školy se zavíraly. Byla jenom jedna třída, tam bylo nás 40 a němčina byla až 3 hodiny. 3 hodiny denně a matematika a zeměpis byly německy některá hodina a zeměpisu se probíral Grossdeutsches Reich, Generalgouvernema a protektorát. A dějepis to vůbec nebylo. Mimo ty dějiny jsme ochuzení úplně. To snad byl ten nejhorší zločin, který mohl ten Hitler spáchat. Ten koho popraví, je to surovost. Ale narodí se další, nahradí tu. Ale nenahradíte ztraceným vzděláním. Chování Němců se v roce 1944 začalo lámat. I ti němečtí chlapci, kteří nám dřív vyhrožovali, tak někteří z nich začali s námi i hovořit. Budiž k jejich cti řečeno, že všichni němečtí chlapci uměli taktéž česky, zatímco my jsme se teprve němčinu museli učit. Vzpomínám, že v roce 1944 v létě za mnou přišla naproti bydlící Němka, která řekla, pod k nám, půjdej si hrát Hanzi, my ti dáme merunky. Budiš teda k její cti řečeno, že já s tím jejím synem Hanzi jsem se stýkal celou válku a musím říct, že to byl jediný chlapec z těch Němců, z těch Hitlerjugendů, který se mnou jednal slušně, nikdy mě nevyhražoval, nikdy mě neublížil. Najednou jsme věděli, že té frontové hrůze neunikneme. Na škále rozhlasových přístrojů umlkala jedna nacistická stanice po druhé. Kruh kolem Německa byl těsnější a těsnější. Začali jsme skládat své nejmilejší věci do kufru. Řekli jsme si, že zůstaneme doma, že vyčkáme, až nás fronta přejde. Odnášeli jsme tedy do sklepa svůj majetek, své památky. Žasnu, jak málo místa bylo zapotřebí k tomu, aby se tam složilo všechno, co potřebujeme a co máme rádi. Blížil se 7. válečný rok a nacistické Německo stálo na prahu naprosté porážky. Wehrmacht hodlal brněnskou oblast před Rudou armádou bránit a město samotné proměnit v pevnost. Festung Brien.
Německé vedení Brna si bylo dobře vědomo, že proměna města v pevnost by znamenala jeho těžké poškození během přechodu fronty. Proto primátor Oskar Judex a zemský viceprezident Karl Schwabe nakonec vyjednali u německého armádního velení zrušení tohoto rozkazu. Linie obrany měla být vysunuta mimo samotné město na výšiny jižně před Brnem. K Brnu se blíží průzkumná jednotka 41. gardové tankové brigády Rudé armády. Tři tanky pronikly až ke krematoriu, ale tady byly dva z nich zničeny. Poslední proklouzl Vídeňskou ulicí a prorazil až k horním hřbicím, kde byl pancéřovou pěstí také zničen. Průnik sovětských tanků do města vyvolal u českých obyvatel představu, že osvobození je na dosah ruky. V německých řadách pak značnou paniku. Nervozita mezi německými obyvateli Brna ostatně panovala už od počátku dubna. 11. dubna ji přijalo osobně tišit K.H. Frank, ale bez valného úspěchu. Němci začali Brno hromadně opouštět. Ráno 23. dubna 1945 přiletěl na frontu maršál Malinovský. Z návrší Čertoraj nad obcí Křepice vydal jednotkám Rudé armády povolení k zahájení boje. Samotný Stalin mu údajně telefonoval před útokem, že Brno musí být za každou cenu osvobozeno do 26. dubna, s tím, že má strategicky větší hodnotu než Budapešť a Vídeň. Za domovní stěnou střílí kulomet. Na ulici dopadají granáty. Krátce před 14. hodinou zazní ohlušující blízký výstřel. Z velké bouře zbylo jenom jakési bušení. Rusové jsou tady. Венгрии. Нас встречали, я скажу, недружелюбно. Иногда прятались, а в спину могли и стрельнуть. То вот в случае с Чехословакией я никогда не забуду. Меня встречали с хлебом и солью. Выставляли столы на площадь. Тащили пиво, бочку катили. Остановитесь хоть на 5 минут. Вот никогда я этого не забуду, и я готов в Чехословакию съездить хоть сейчас. Pětadvacátýho já najednou slyším letadlo. Takovej stále sílící zvuk. A dostali jsme přímý zásah. Já jsem se díval na strop, jestli to spadne, to všecko prášilo, to bylo hrozný, ale ty sovětské bomby, ty jenom ty dvě patra, ty nešly až dolů. Takže jsme to přečkali, no, a v 11.30 najednou, kde Germánec, a po schodech dupal, a byl to nějaký Aziat, byl, přišel, není. Čtyřmi proudy se valí nekonečné řady lehkých, vysoko nabalených povozů dolů do Žabovřesk a směrem k Bystrci. Malí ruští koníci pohazují hřívami, jak pádí. Dráty pouliční dráhy visí přes cestu, jak girlandy. Nad tím vším se nesou mračna prachu, která voní koňským trusem a dýmem. Země je pokryta mrvou, ale také troskami rozbitých automobilů. Tady leží plynová maska. Dutiny z vypálených granátů, do toho jsou rozházeny karty a tamhle leží hromada hadrů, z níž vytéká krev. Je to německý voják se znetvořeným obličejem, do něhož byl zasažen. Naši, než to začalo, dělali závin takové s takovou tou marmeládou protektorátní. A přišli jsme, nic jsme neměli,
A to bylo zasypané, a to byly cihly, a to, a naši to oprášili, vomili a upekli to, a to jsem poprvní jedl. V dubnu spal v rodině Četníka. Večer jsme posiděli, povečerli, vínko popili. Jak přischodil v tom maličkém pokoji, a najednou slyšel кровал някий. Так я до кухни, там кровал был. Там родичи в споднем прадле, пани, я им Анжела приднима, комарад того, ну, таке вот с автоматом через рамену, а так, вояк. Хотел достаться до того покоя, где со три девчата, она. Ну, так я на него закричал ручиной, а мы оточился ко мне, а пистоль ему до носу примолвила. Она говорила, «Змись окомжительно, мы тебя застрелим». Он увидел, что это советский вояк, а так далее. Это по достоинству годно старший сержант. То не вадило, але застрелить его могло. Ještě se střílí, ještě dunějí děla. Prohlížíme si, jak utrpělo Brno. Prohlížíme si hroby našich osvoboditelů. Klademe na ně květiny a srovnáváme rovy tam, kde byly naházeny příliš narychlo uprostřed boje. Byli jsme na pohřbu generála Kozira v parku před troskami německého domu. V bojích o Brno byl silně poškozen dělostřelbou a přitom také zničen požárem, který se tehdy nikdo neodvážil hasit. I když ve sklepeních domů se nacházely zbytky zásob potravin a nápojů. Po bombardování Brna a přechodu fronty ležela velká část domů v troskách. Zásobování téměř nefungovalo, byla přerušena doprava. Vedle Rudé armády pobývaly v Brně tisíce německých válečných zajatců a dalších uprchlíků. Reprezentanti nacistické moci byli zatčeni. A ačkoliv docházelo k vyřizování účtů, k žádnému velkému pogromu na Němce nedošlo. Z původních téměř 60 tisíc Němců po osvobození čítala poválečná německá minorita kolem 25 až 26 tisíc osob. Po Brně se pohyboval spousta, se jim říkalo, repatriantů. To byli lidi, kteří prostě táhli Evropou z různých koncentráků a totálně nasazení, a Židé hledali svoje rodiny vzájemně. Centrum bylo repatriační středisko Padovec, ten hotel prostě tam bylo středisko. Já vím, že jako holka jsem se tam byla podívat, tam byly lístečky, já nevím, Petr hledá Adama a tak dál, prostě se tam ti lidi si tam nechávali vzkazy a hledali se a chodili po Brně teda trosky, kterých jsme se my děti báli, v pruhovaným hadru, roztrhaným, prostě kost a kůže, nemocní ti lidi byli samozřejmě. Já jsem dělal 8 let předsedu židovské obce. Já jsem považoval za svoji prvotní povinnost se starat o ty už potom 80-90 letý dámy, protože jsem si uvědomil, že někteří z nich, a to jsem si ověřil, se vrátili a stáli na nádraží jako 14, 15, 16 letý holky, který náhodou někde přežili a nevěděli, kam mají jít. Prostě nikdo z rodiny se nevrátil, vrátili se sami náhodně. V jejich bytě, pokud si to pamatovali, už bydleli úplně jiní lidi. Postavení brněnské německé menšiny bylo po válce chaotické. Chyběl jakýkoliv přehled o prázdných bytech, z nichž rodiny uprchly. Nebylo také známo, kolik rodinných příslušníků zůstalo ve svých dosavadních domovech. Valná část horní vrstvy žila v luxusnějších podmínkách a v bytech zabavených po vyhlazené židovské komunitě. Proto Češi požadovali uskromnění Němců ve prospěch sociálně slabých a válkou postižených občanů.
Drtivá většina občanů byla navíc přesvědčena, že další soužití Čechů s Němci je již nemožné. Výbušná situace v Brně, podpořená peticí, v níž se nejvíce angažovali dělníci zbrojovky Brno, se stala koncem května 1945 přímým impulzem k takzvanému živelnému odsunu Němců. Přišel rozkaz obejít všechny německé rodiny a říct jim, aby se 30. dostavili na odsun. Čili my jsme chodili a to nám pomáhali domovníci. Domovnica měla seznam, kdo v tom baráku bydlí a chodila na Národní výbor na potravinové lístky pro celý dům. A podle těch potravinových lístků ty se rozdělovaly. Pro děcka, pro Němce, pro těžce pracující, prostě na různé skupiny. A to bylo napsané v těch potravinových, na těch cedulách. Oni vzali tyhle ty seznamy, kdo dostává německé lístky, tak automaticky přišel na seznam a musel jako se nachystat. Takže my jsme o těch 7 hodinách večer byli napakovaní, já jsem tam měla nějaké učení jako panenku a nějaké drobnosti, ale nic moc, no a oni nás pozbírali a vedli nás až na tu schodovou. Takže my jsme tam s tou maminkou, ona tam seděla, když slyšela někde nějakou melu, tak si ji ke mně přitáhla, abych to moc neslyšela, že bylo slyšet někde nějaké střílání, někdy nějaké rány někoho nadávat a takový jako, i když byla tma, tak bylo to takový divný, nepříjemný zvuky tam byly. Kolem 22. hodiny tak ze 13 seřadišť vyrazilo kolem 20 tisíc lidí, kteří byli vedeni přes Staré Brno po Vídeňské ulici směrem k rakouským hranicím. Vedle Národní bezpečnostní stráže provázeli průvod také ozbrojené skupiny, složené povětšinou ze stěží 20-letých dělníků zbrojovky. My jsme vůbec nešli přes Mendelovo náměstí, my jsme šli rovnou na ten most, a byli jsme poslední. Já jsem nevěděl jednoho zabitýho. Tam byla jedna taková stará paní a ona spadla na prostřed silnice. A klečela a ten na ňu řval, aby jako dál, aby šla. A on ju takhle zesepnul tojma rukama, ho prosila, aby ju nechal odpočnout. A on vzal pušku a s tou pažbou ju praštil celou silou po hlavě, takže ona se svalila. Já nevím, co bylo dál, protože maminka mě táhla honem pryč, protože nechtěla, abych já takové věci viděla. Vždycky mě k sobě přitáhla, abych jako nic moc neviděla. My jsme došli k Rajhradu a tam teda ti Němci zalehli a tam mohli spát. No ale nechtělo se jim stávat, tak se střílelo do vzduchu. Byl rozkaz, pouze do vzduchu. Po úmorném pochodu Němci dorazili do Pohořelic, kde byli převážně ubytováni v bývalém barákovém táboře pro totálně nasazené Poláky. V nedostatečných hygienických podmínkách vypukla zanedlouho epidemie úplavice, která si v následujících dnech vyžádala mnoho obětí. Když jsme vcházeli dovnitř do toho dvora, tak tam seděla ženská, měla tam kýbl s vodou a prodávala za kus zlata hrnek vody. Někdo byl tak žiznivej, opravdu, že celý den jsme nemohli se napít, že opravdu, když měl někde zašitý nějaký zlato, co třeba zatajil tady na té kontrole v Brně, takže ho tam klidně položil, ona tam měla nějaké věci ze zlata, co jí lidi dali, ona prodávala za kus zlata hrnek vody.
A oni teda si rozhodli, že nám dovezou vodu. A dovezli v lejtách. V lejtách, ve kterých se vyváží močůvku na pole. Již 3. června bylo asi 2500 Němců vráceno do Brna. Později dalších 2000. Asi 10 000 Němců schopných dalšího pochodu pokračovalo do Mikulova, kde přecházeli hranice do Rakouska. Podle dostupných ověřitelných zdrojů během pochodu zemřelo 1691 osob. Celý brněnský odsun je dodnes předmětem diametrálně rozdílných interpretací. Já jsem se vrátila s bratrem a s babičkou do Brna. Babička tenkrát pořádali nějaké auto, jelo a bralo nějaký lidi, vezlo sem. Takže babička jela s náma s dětskama do Brna v noci a potom teta si ráno pro nás přišla k papičce a odvezli zase nás tady do Husovic. A maminka musela dál. Po živelném a kontroverzním odsunu, který přinesl utrpení německým civilistům, včetně ztrát na životech, byl na podzim 1945 ve městě evidován ještě značný počet Němců. Velká část práceschopných mužů v produktivním věku se dostala do internačních táborů, odkud byli nasazováni na nucené práce. Na jaře 1946 byl naplánován první organizovaný odsun ze země, a vlakové transporty potom odvážely Němce až do konce tohoto roku. Společně s německým obyvatelstvem byly z města vymazávány i symboly nacistické minulosti. Jeden z takových symbolů, německý dům, poškozený již z části leteckým bombardováním a pouličními boji v samém závěru války, byl v srpnu 1945 odstřelen. Jeho zbytky museli exemplárně rozebrat sami němečtí obyvatelé Brna před svým konečným vysídlením z města. Ten byt dostal nějaký ševc, tady bydlel za rohem a vlastně potom už do toho bytu nikdo nesměl. Jo, dokonce sousedka hlásila potom, že přijel snad husovický četník, přišel s autem, naši měli prý nový ložnicu koupenou a on ji normálně vyskládal a na to auto a odvážel ju. A to byla ta domovnica, ta všecko chtěla taky vědět, ona byla Češka, že? A tak ona šla se dívat, kam oni s tím jedou, aby to mohla říct, kde on to ukradl. No ale tak to už nikdy nikdo nevrátil. Takže si rozebrali, co bylo možné. Během několika dnů se tam vloupávali Češi, kteří kradli a vynášeli, co mohli. Samozřejmě se to svedlo všecko na ruské vojáky. Ovšem já jsem se na ně díval. Oni šli a měli na nejvíc na zádech nějaký ruksáček. Oni, neříkám, že nebrali, brali, ale brali nějaký maličkosti, jo. Zatímco ti naši odvážili, dodnes to vidím, na vozíku kožich, zavařeniny, rádio, peřiny, s prominutím, a byli to příslušníci RG, revoluční gardy. V době, kdy novinář Bedřich Golombek vydal svou knihu Co nebude v dějepise, se slovy plnými naděje do budoucnosti, však zároveň Brno s vyvražděnými Židy a odsunutými Němci přicházelo o část své duše. Odchod německy mluvících obyvatel města dokonal to, co započali nacisté deportací téměř 10 000 brněnských Židů. Město ztratilo svůj svéráz, který po staletí určovalo nevždy idylické, ale přesto plodné soužití různých národností, náboženství i kultur. Vzpomínám na středu 9. května. Vrátil jsem se z hlídky a sotva jsem usnul, slyším strašlivou dělostřelbu.
Možná, že někteří Němci neuposlechli výzvy, proto se jde na ně skutečně z hurta. Ale neustává to, je slyšet ruční zbraně a kulomety. Něco, co už tu několik dní nebylo. Kde je fronta? Fronta? Všude. Asi nás přepadl nějaký moutný padákový oddíl Němců a vypořádává se s ním takřka kdekdo. Co se to děje? Lidé drazí, pro Boha, řekněte nám, co to je, soudný den či náš konec? Rudoarmějci se usmívají šťastně jako děti. Je mír. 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 Mír.